Poslední dobou mám čím dál tím větší pocit, že nejsem člověk, že jsem extraterestriální bytost, která si zažívá lidskou zkušenost a že tomu nikdy nebylo jinak, jen teď už tady není taková potřeba si hrát na to, že jsem. A to už jenom kvůli tomu, kvůli vzpomínkám, který mám na domovskou planetu a kvůli tomu, jak vnímám a cítím lidské bytosti, vlastně lidské myšlení, lidské chování. A minimálně je to prdel. Každopádně nechci, tohleto video o tom nebude. Tohleto video bude o tom, to bude sestřih toho, co takovej mimozemšťan zažívá ve své lidské zkušenosti během dne, takže tohle video bude sestřih z mého zítřejšího běžného dne od první vteřiny probuzení až po to, co půjdu spát. Takže dneska mám středu, zítra je takový můj běžný čtvrtek. Takže se chci ukázat, že zažívám normální běžnou zkušenost, nehledě na to, co se děje vlastně vnitřně. Ahoj, vítej u sestřihu běžného dne extraterestriální spirituální bytosti zažívající lidskou zkušenost. Je 6:50 a stávám, nemohla jsem vůbec dneska dospat. Myslela jsem na tady to video, na tady ten sestřih. A co znamená, že je to zkušenost, to natáčení těch videí, která mě baví a vzrušuje. A jedna z nejkrásnějších zkušeností, která se taky dá zažít v těle, je probudit se mezi těma, který milujete. Budy, pojď sem ke mně. Bože, tuleň v posteli, ano. Sárinko, stávej, jdeme do školy. Sáry. Jak jsem tady v této realitě, maminka tří dětí. Dvě máme střídavý péči, takže jsou teď u tatínka, takže dneska mám jenom Sárinku. Sáro, stávej, jdeme do školy. Takže jsem chvilku ještě ležela teď v posteli, dala jsem si nějaký dechový cvičení, kdy jsem se nadechla. Zadržela dech. A vypustila. Byla jsem chvilku jenom v sobě. Oh. Wow, těším se, to tohle ten den přinese. Tak stávej, Sáro. Jedna ze super zkušeností taky je, když se vám chce dlouho čůrat nebo kakat a pak si dojdete, že jo. A kdo tady čeká za dveřma? Co? Kočičky. Takže jako první nakrmit zvířata. Jsou tady všichni. Jdem do garáže. Co? Tady jsem to tady natáčela. Já tě nenatáčím. Jenom do garáže a... Minus jedna. Pojď, půjdla. Jaj. A jdem do školy. Tak a jsme u Sárinky ve škole? No. Tak. Co? Tady odložíme. No tebe. No. Tak Sárinka je ve škole. Máme to asi 5 minut autem od domu, takže teď jdu zpátky a zhůru do dne. Tohle je nejvíc. Byla jsem asi tak 10 minut pryč a teď se vracím domů. A ten pes ne. Ahoj. Tak kdyby jsem byla rok pryč. Ahoj, Láško, ano, ano. Tak jdeme ven, jo? Takže teď jdu s Budym. Já je tam zima, takže vidím to tak na 20 minut. A když jste mě potkali venku, tak jsem jako velice vtipná, protože teď nosím tady ty brejle. Dírkovaný, kterýma trénuju zrak. A ještě si dávám každý ráno, mám tady ty rituály, že si dám lžíci kokosový olej, takže puse, takže nemluvím a jenom tak na Budy, jo. Tak jdeme Budy, jo. Budislav.
cvičit. Jo. Bože. Bože. Největší vůně na světě je ten psí čumák. Tak jsem přišla domů a máme něco po 8. A co je součástí teda mýho každýho dne, je neskutečná vděčnost, protože prostě přijdu domů, super, jsme se vyvenčili, nic se prostě nestalo, jsem za to hrozně vděčná, přijdu do toho teplýho bytu, bože, jsem tak vděčná, že prostě je ten byt, je tady uklizeno prostě a jede to prostě neskutečná vlna vděčnosti pořád, takže teď jdu vypít litr vody a jdu si tady připravit cvičeníčko. Se po ránu vždycky protáhnu, rovnou poslouchám písničku, kterou se učím na můj vocal coaching. Zpevním celý tělo, prostě svaly. Protáhnu, tak vždycky si jdu tak na 20 minut zatancovat, nebo vždycky, prostě každý den mám jiný workout, takže dneska si jdu zatancovat. Něco po 9, já jsem se na chvilku zasekla na telefonu, přečetla všechny zprávy, e-maily, zkoukla sociální média, a jdu do sprchy. Tak momentálně jsem ve sprše, mi přišla idea, takže jsem natočila video na YouTube, takové cvičení o tom, co je reálné a nereálné. A teďkon někdy třeba jdu prokrastinovat, ale dneska zrovna se na to vyseru a jdu vytvořit koncept a událost, protože zorganizovat jarní očistu, takovej půst, takže teď to jdu udělat. Jdu si k tomu sednout, papír, internety a tohle. A máme něco kolem 10. takže to mi tak asi hoďku zavolá. Tak, prezentace vytvořená, událost vytvořená. Máme něco před 12. Já si tady teď konečně udělám něco k jídlu a to tak, že si udělám šťávu, mám tady pošťávím, že si dělám téměř každý den, tady nějaký jablíčka a ještě si dneska, protože už nic jiného tady nemám, tak si pošťávím zelí, dám si dva banány a poběžím pro sádní do školy. No tak máš tam pro ještě nějakou jednu hodinu žákovský, no, že to mám, že to jezi, mám na čas. Jezi, Martin, jestli ti dostal to nějaký ten papír s tím. A volala a paní učitelka říká, že prý zapomínáš věci, že dostaneš ředitelskou rutku. Aaaa, ti krade ty roušky, vole, protože roušky dolů. Ale já jdu na naši školu, chápeš? No. Mi dej tu žákovskou, protože já to fuku odjíždím pro Sáru. Jo, jo. Tak jsem vyzvedla Sáru ze školy a teďkon jedeme za Prahu odvíz babičku, ne, Sárinku k babičce, protože tam zůstane do soboty. No, to neplakej, my pak přijedeme. No já mám právě práci večer, víš, tak ať se nemusíme hrotit, ať nejsi sama doma. Dělala tiskárnu do opravny a nechala jsem psa v autě, který jedem kolo domů mýho táty, se kterým se nebavím už několik let. Psa jsem nechala v autě a začala houkat auto, on tady chudák je z toho celý vyhoukaný, ještě vám ukážu, kde
Avatar chodil do školky. Tady. Chvilku. Jenom jsem to neznášela, jsem musela být radši doma. Takže jenom někdy a jenom chvilku. Tak teď je kolem 3 hodiny a je nádherný slunce, takže si otevřu tady okno a budu se prostě pár minut koukat do slunce, protože Otče náš, nic na nebesích. Je tam, takže si dám koukačku. Urovnám si priority, co teď tady potřebuju udělat doma. A v 5 odjíždím na schůzku. Otče náš. Když jsi na nebesích. Chápeš to? Jen jsi na nebesích. A protože mám zítra vocal coaching, tak se učím písničku. Párkrát si ji přespívám. Ježiš, takhle se posedou holky borůvky. Jsou moc dobrý. Jsou dobrý? Jo. To je nádhera. Já otevřu ten ananas jeden, jo? Tak se balím, beru olej, nějaký peeling, protože dělám tantrické masáže a za půl hodiny vyrážím. Teď se jdu namalovat. Předtím. A potom. Já myslím, že dobrý. Tak já se teďka nacházím v centru na botelu, tady je botel Clotilde a botel Matilda, tam jsem měla na Clotilde tantrickou masáž hodinovou, kde se mě klient objednal a tohle je něco, co prostě tenhle mimozemšťan miluje, jako tu lidskou zkušenost, prostě tu práci s tím tělem vůbec, to tělo na tělo, jakoby to zažívání se v těle, tohle je na té lidské zkušenosti vůbec prostě to nejlepší, ten dotek. A teď jsem tady na tom druhém botelu Matilda, kde mám jednání ohledně, protože plánuji otevřít takový tantrický salon, vlastně velký lazebnictví, takže tady mám vlastně jednání. A jednáme o tom, jak budou vypadat interiéry a tak dále a tak dále. A je teď něco kolem 7 hodin večer. To je krásný výhled na hrad, ale já teda nemám jakoby... Já nemám čočky, takže...
takže to vidím takhle přes telefon. Super. Se musím na to kouknout, víš, že nemám ty čočky, tak se kouknu aspoň přes mobil. Je skoro 9 večer, sedím zase v autě a jedu, nejedu domů dneska, ale jedu k přítelovi tady na okraj Prahy, že na mě čeká doma s pejskem, takže holky jsou všechny rozdaný a tak si užijeme volný večer bez dětí. Tak tohle, to bylo fakt jako by bylo, to bylo dvo nervy. Jsem vůbec nevěděla, jestli to sem vyjedu, ale evidentně mám prostě asi zimáky. A budínek. Budínek je tady. Já se víc těším na Woodyho. Než na něho. To je moje láska psí. Kde je Woody? Oh, krásný krvíček. Libovost. Oh, bože. Prdele, když člověk někam přijde a neví ten druhý, že ho natáčí, ne? Celý den jim. Oheň je taky úžasná zkušenost. Tady na zemi. Koukat do ohně. Tak tohle je poslední záběr z mýho běžného random dne. Extraterestriální bytosti jako zažívající lidskou zkušenost. A musím říct, že to bylo zajímavé a doporučuju, protože si člověk uvědomí, co vlastně všechno za ten den udělá a co třeba udělá jinak, když ví, že se u toho natáčí. Takže je asi 22 hodin a jsem teď u přítele doma, jsme u krbu a už asi stejně půjdem spát, takže tohle je poslední záběr, takže dobrou noc.